Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa. Fakt se vám omlouvám, že jsem dlouho nenatáčel. Škoda, nestíhal jsem, musel jsem se učit. Tak jsme už ve hře, no tak jsem nečekal, že to bude tak rychlý, ale tak jsem to udělal trošku rychlejš než normálně. Ale chtěl bych se vám omluvit, že jsem dlouho nenatáčel, protože mě chytlo Brawl Stars a začal jsem ho jako trošku hrát. Potom jsem ještě hrál školu a nestíhal jsem vůbec natáčet, tak jdeme do našeho hardcore světa. A chtěl bych se trošku posunout. Něco jsem udělal v hardcore světě, nic zajímavého, ale jenom prostě jsem další blok uhlí a nic jiného. Trošku jsem farmil, jestli vezmeme tohle, bereme tohle a všechno. Prostě jsem tady trošku farmil. A jo, fakt máme, hej kámo, já jsem se tě lekl, hej. S tebou bych mohl jako obchodovat, hej, protože ty máš za 15 uhlí emerald a já mám asi taky uhlí, který kam bych chtěl, určitě. Jo, a já bych se chtěl vydat tímhle směrem, tímhle, ven z té vesničky. Jdu zpátky na tu planinu, jestli si pamatujete na minulý díl s kamarádem. On natáčí na YouTube, tak se můžete kouknout. A je to Krištof 155. Tam je ten, tam půjdu. A je docela dobrý. A jako na to, že hrál ten Minecraft poprvé, tak byl dobrý. A jestli jste to neviděli, tak si běžte kouknout. Fakt se vám omlouvám, že jsem prostě nenatáčel. Mě chytlo Brawl Stars. Určitě hrajete Brawl Stars. No, někdo ho nemusí, ale možná hrajete. Možná ho hrajete. Možná ani někdo to nehraje, no, ale já to teda začal hrát po dlouhé době a chytlo mě to. Třeba ty propásy a to. A mě to chytlo, tak jsem začal hrát Brawl Stars. Potom ještě jsem tady měl kamaráda a to bylo, a ještě k tomu jsem musel se učit. A tak to, chtěl jsem pro vás natočit video v neděli, ale učil jsem se, takže bylo to, moc mě to mrzí, jako fakt. A prostě jsem neměl čas. A teď pro vás natáčím video, abyste si neříkali, že jsem zapomněl natáčet, že už prostě asi nenatáčím. Ne, furt natáčím. A už by se... A jenom jsem prostě neměl čas. Nemusíte se obávat. A děkuji za 63 odběratelů. A tady, kdybych se vrátil do Minecraftu tady, do našeho světa, tak vám něco chci říct. Potřebujeme se už zabydlet. Máme prostě, už máme moc plný inventář a musíme trošku už začít. Trošku asi, no, budeme muset začít. Prostě si udělat nějaký místo nový, kde budeme dělat všechno nový. No prostě něco, to někde místo, kde se zabydlíme. Chtěl bych to mít u vesnice. To je za prvý, protože vesnice je potřeba. A chtěl bych tam mít jako louku a takovou tu normální vesnici. Jo. A on mi to ani neubral skoro žádnej damage, to koukám. Tu mám jen železný armor. Pustý. Tak jdeme tady do té jak je to tady rozpadlý. Vidím, že tady něco je málo. Já tohle vypeču, to jeden iron. Půjdeme sem, natěžíme uhlíčko. Asi vás úplně už nebaví, jak furt těžím uhlí a já vás chápu,
Ale já prostě rád stěžím uhlí a prostě rád to dělám, protože, co? Počkej, co? Jak tady může být obsidian, nechápem. OK. To jde to. To jde. Možná ji vyměním. Možná jo. Jo, to jde. Teď si tady jako vyhodíme tohle. Hodím tam, vezmu tohle. Už máme konečně aspoň jedno místo volné v inventáři. A vezmeme tohle. Aspoň jedno navíc jej máme. Teď si uděláme tady crafting, vezmu. Uděláme jeden chleba. Akorát. No. A teď, když vezmu uhlí, máme sem. Jak mám jedno jediné místo volný. A to je super, to je strašně super a strašně dobrý. Prostě je to superový, že máme jedno místo. Prostě je to fakt opravdu dobrý. Aspoň, že tak. Ty už za chvilku máme další stav uhlí, no tak co s tím budeme dělat? Aspoň budeme mít hodně uhlí do zásoby. To jako zase taky jo, dobrý. Ale zase nemusíme ho mít tolik. Já nechci mít stone. Já nechci mít stony. Dobrý. Stony vůbec. Fuj. A hele, tady je něco ještě. Je. Ajajajaj. Beru tohle. No, yes. Neobrali jsme si skoro ani jeden damage. To je, jo, to je tohle z toho, já na to nemám ten makroš. To je škoda. To je sakra škoda. Kam jsem si, uděláme ještě něco, no. Super, uděláme další chleba. A všechno. Jsme mohli plout dál. A ještě tady je. A tady už slyším podvodního zombíka. A tady nám nic určitě neuděláme. Máme tak dobrý armor. Já jsem... Tak ty... Tam to co? Já se budu muset udělat dveře. Yes. Já udělám takovýhle. Mám víc toho dřeva, takže... Bup. Sakra. Měl jsem shield. Ale kámo, jestli tady někdo bude mít trident, kámo, tak je to blbý. Nedáš mi damage? Nedáš, dobrý. Já jsem se lek, že má trident. Se do healu. Yes, konečně dead. Konečně už bychom se tam mohli. Už konečně podívat. Hej, to je ingot. Yes, ingot. On má trident! Co jsem říkal? On má trident. Má trident. Ne, prosím. Prosím.
Purple Trident, ne. A kam ještě, že jsem ho zabil, on byl nějaký bugnutý. O můj bože, yes. Tebe ještě zabil, aby už byl klid. Je co, já nevezmu ten ingot. Já jsem ho ani nevzal. OK. Půjdu sem. Dám dveře. Budu běžet. Našel tu čestku. Kde je ta česká? Kámo. Už fakt nikam. Tak nemůžu. Sorry, že jsem nemluvil, protože se soustředím. Ty vole. Co? Prostě není to tady. Ta bedna tady prostě není. Jestli tady je, tak je to hru, ale prostě hustý, protože nic, nikde. Může otočit? Ne. Není. Můžem plout. Bo, ještě se vyspím. Radši, aby mě tady nezabili žádný mobové. A. Už jsme přešli kolikátý den? 12. Super. Jedeme. Plujeme za dobrodružstvím. Teď uhlí nebereme tentokrát, protože už máme 6. Já ho natěžím mimo kameru. Yes, louka, yes, normální. Další vesnička. Jako beru. Proč ne? Jako, asi se normálně tak nekouří, že jo? Nebo možná by nemusí to, no to je jasně. To je vesnička. Máme tady i uhlí, tak vezmeme, když je to s sebou. Tohle vybereme. Jež, pojď, yes. Hopsa. Tady další uhlí, vezmeme. Další vesnice, to už je 4. nebo 5. Ale ne ta, kterou já chci. Ne ta, kterou já chci. Bych mohl vypnout to maso. Jo, beru. To je dobrý nápad. Zabijem krávy. Mně napadlo to, že vypečem tady ty 2 masa a budeme mít další místo v inventu. Yes, je to fakt vesnice další. Okay, to je super. OK. Jdeme dál. Ale pumpkin beru. Pumpkiny se hodí. I když na chvilku vyhodím tady to maso. Dělám z toho semínka. Jeden pumpkin. Další semínka. Ještě hodně pumpkinů. Ještě jeden pumpkin, ne, oba 2. By se mohli, ne. No, takhle. Máme 2 staky. A nic není. Půjde jinam. Rovnou vypečem to tady. Tak.
Jdeme to tady vypít. Čau, vesničaní. Jsem vás teda dlouho neviděl. Teda co? Ale kočka. By si chtěl ochočit? A ne, nemůžu. Jsem chtěl říct, že si ochočíme toho pejska. Ale asi ne, no. Já úplně nechci se tady napíchovat. Nebodlím. Hop. Ale mám zabít Iron Golema? Já nevím, hele. Se vypeču brambory. Jo, zabiju. Zabiju Golema. OK, čau Goleme. Asi jdu vypejkat. Začínáme to tady trošku rozjíždět. Co vám řeknu? OK, takhle. Jdu. Já další pac. Jdu zabít Golema. Protože máme málo ironu. Takhle. What? Hej, what? Nebo já nevím, co se stalo, že se to nevypeklo. Ono se mi bouglo uhlí, nebo co? Ještě tady vezmeme. Tak. Super. No. Konečně bychom mohli zabít Golema. Kde jsi, Goleme? Jdu si po tebe. Tak jsem nedal s tou očkou jako Dream. Nejsem Dream. Ach jo. Yes. Ach jo, kde je ten Golem? Tady je to pěkný. Nic. Tady by mělo být něco. To je jasný. Nic. Yes. Jo, chleba. Chleba. What? Hej, počkej. Tohle není normální asi. Asi úplně ne. Ok. Proč je tady sedulka? Tady jako. Asi je to normální, já nevím, jestli je to normální. Já myslím, že asi ne. Jestli jsem dobrý hráč Minecraftu, tak bych asi řekl, že asi ne. Ale asi možná no to není normální. No jasně, že není. To je moc divný. Se bojím, já se bojím, teda co? Nebojím se. Tak tady sugarcane. Soudáme papír. A tady nic. A má tam židličku. Yes. Emeraldy. Další dřevo. Další česka, další emeraldy, další brambory, všechno. To je super, že nacházíme tolik vesnic, to je jako, to je, tak dobré. Tady seberem další trávičku. Bum! Pojď sem, yes, mám tě. Ale prasátka, ty taky beru. Jsou taky dobrý. Mám velký prostor, tak vezmu. Nepotřebuju. Tak pojď. Pojďte. Ova. Čuníci. Pop.
se mi trošku zaplnil inventář. To je... Tady seš, goleme! Já si ještě mám steak. Tak to bylo close, ale... Hodilo by se pár železe na nový meč. Yes. Pár železa jsi mi dal. To jsou 2, ne? Neříkej, že jsou to jenom 2. To bylo 5, ne. 6. Jo? Já měl 1. Ne, já měl 2. A tím pádem to bylo 5. Nice. Nice. To nechci. OK, jdu. Vezmeme si tady steaky. Máme je vypíkat. Jo, máme vypíkat. Jo, tady dáme ty čuníky. Vypíkat. Natěžíme nějaký to dřevo, dubový. Protože ho máme málo. Takhle by mohlo stačit, ne? Jo, to stačí. Jasně, že tady je něco špatně. Dáme sem. Jo, máme hodně toho. OK. Už bych chtěl vypadnout z té vesnice. Yes. Ne. To je jedno. Berem to. Jdeme. Jdeme. To vypačem, když tak potom. Ještě tady se vyspíme. Prosím. Už je noc. Dobrý, no. Že konečně můžu spát. Tak 13. nebo 14. den. Jo, 13. Jdeme. Jdeme dál. Jestli jdeme. Vyjedeme z tohohle údolí, nebo spíš zajedeme do toho. No, tak moc velký to dubový údolí jakože není, hned zatím je tajga. Můj bože. No, tady to zatáčí. Sugarcane. No, já ho vezmu. Tady je louka. Musím říct, že tenhle hardcore svět je fakt super. Koukám na seriál Jakariho, abych se trošku poučil. Protože jestli znáte seriál Jakariho, ten nehraje hardcore, ale ultra hardcore. A to je jako už co říct. Jakože no. Hej čuníku. Já ho vezmu. Tak už nevím kde. Teď bych se netrafil. Tak dámy a pánové, to by bylo strašné. Zkusím se podívat. Tam půjdeme. Tam je krásná louka. Tady je uhlí, ale my nechceme podívat. Tady je horní. Tady je takhle planina, kamena. Hej, tam je Ocean Monument. Hustý. Tady máme hned Ocean Monument. Kdybychom chtěli. Ještě ne, protože my máme strašně, ale ještě špatnou výbavu. Takže... OK. To je hustý, jako takhle. Tady podplavávat, jo, bych si užil. Bum. OK.
Jo, tady i takhle ovečky, no tak to je super. Se koukneme. Stejně není uhlí a jo, samozřejmě, že tady je uhlí. Až budu mít aspoň, až budu mít stack uhlí, přestanu. Fakt slibuju. Už fakt slibuju, protože máme z toho 24 levelů. No 24 levelů je vlastně dobrý docela. Nechci úplně zjišťovat, jaký máme skoro, protože to bych musel umřít, ale my nechceme umřít. Už bych měl nějakých, nevím, málo. Aspoň tak 700. Jo, 700 by šlo. 58, 2, 4, 6 uhlí ještě. 6 uhlí. Tady je 6 uhlí. Jo, tady je více jak 6 uhlí. 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Akorát tak úplně přesně. Teď tady vyhypíme ovce. Bum. Si přišla za smrtí, no, tak ty jsi dobrá. Bum. Umři. Masa máme hodně, no. Ale to budeme potřebovat, no, maso. Ale do nedru se budu bát. Tam možná já umřu. Tam já se bojím. Do nedru se já bojím, dámy a pánové. Tam to bude asi, tam to bude maso. Tam to bude maso. Tam to bude velký maso, ty kráso. Tam to bude maso. Tam to bude maso. Tam to bude hodně velký maso, tyjo. Protože, tyjo, si dokážu představit, co by se tam mohlo stát, no. No, možná půjdem tam tím směrem. Ale lidičky, já bych to tady asi ukončil, tak čau.